Já jsem moc ráda, že ten obchvat vzniknul. Jsem moc ráda, že přinese celé téhle oblasti, jak Zápům, tak vlastně vůbec Brandýsku, opravdu snížení dopravní zátěže v těch zastavěných územích a že na tuto stavbu bude pokračovat stavba ještě dalšího obchvatu vlastně kolem Brandýsa. Jsem moc ráda, že se nám podařilo na tu stavbu získat finanční prostředky z IROPu, takže teď už je jenom závěrečné vyhodnocení, vidíte, pane ředitele, a takové ty další podstatné věci. Já myslím, že to bude bez ztráty kytičky. Takže děkuji všem, co se na té stavbě podíleli, Štrabaku a všem správě a údržbě silnic Středočeského kraje, panu řediteli, panu radnímu a prostě všem, kteří přiložili ruku v dílu, protože ty stavby jsou nesmírně náročné. Tak všichni jsou připraveni? Chcete to odstartovat? Tak můžeme? 3, 2, 1, teď. Paráda, a myslím, že to může frčet, ještě samozřejmě nebude chybět přípitek. Dneska máme velkou slávu, protože se konečně po 4 letech od zahájení zprovoznila nebo se otevře brzy obchvat městy se Zápy, který pomůže samozřejmě městu Brandýs nad Labem a ostatním obcím. Je to 2,5-kilometrový úsek, který vlastně obchvátí městy se Zápy a převede tu dopravu směrem na úvaly tak, aby nemusela ta transitní doprava projíždět u Zápy. Celá ta akce nás stála více než 300 milionů, z toho jsme 230 milionů dostali z evropských fondů, což je velký úspěch. A musím říct, že takhle velké stavby, více než stovky milionů, by si Středočeský kraj nemohl dovolit bez toho financování, buď to z evropských, anebo z národních zdrojů. Takže je velmi důležité poděkovat všem, kteří se ještě v dnešní době dokáží postarat o to financování. Ta stavba měla několik zdržení, několikero, jedno z nich byl archeologický průzkum, který v této oblasti je velmi častou příčinou zdržení. Další zdržení následovalo přeložkou nějakého plynového vedení z plynaři, ale myslím si, že celkový výsledek stojí za to, že vlastně jsme převzali od svých předchůdců stavbu v takovém stádiu rozpracovanosti, že jsme ji mohli v klidu dokončit a nyní ji otevíráme. Naším úkolem samozřejmě bude připravit našim potomkům a našim následníkům další stavby, které budou v nějaké fázi přípravy tak, aby zase ta realizace mohla pokračovat. Je to v podstatě štafeta na dlouhou dobu a nyní ten kolík přešel do našich rukou, ale budeme ho brzy někomu předávat. Jsou nové, jsou to klasicky 3D technologie, které asi všichni známe pomocí družice. Měli jsme tady veškeré stroje zemní, včetně bagrů, dozerů, i jsme si tady vyzkoušeli asfaltový finisher 3D pomocí 3D navádění. Museli jsme si nechat zpracovat projekt v 3D vizualizaci, takže jsme v každém okamžiku věděli, kde ta stavba je a podle toho se vlastně nastavovaly stroje, tak aby ty vrstvy dělaly, dá se říct, bez použití lidské síly sami. Vyzkoušeli jsme si tady taky technologii Trimble, což je vlastně takovýto telefon, na který vy na mě máte namířený, ve kterém je nahraný ten projekt a ten se nosí na takové tyči, na takovém sloupku a v každém okamžiku vám ukáže vlastně, kde se na té stavbě nacházíte, takže vlastně jdete po poli a přitom si pohybujete už virtuálně po té nově budované silnici. Dá se pomocí této technologie i vytyčovat, samozřejmě zaměřovat, dělat si různé kubatury. A je to přímo navázané i na 3D naletávání pomocí dronu, takže to jsme si tady také vyzkoušeli. Vyzkoušeli jsme si tady zaměřování kubatur, zaměřování ploch a tak dále a tak dále. Takže to je technologie, která samozřejmě daleko přesnější, než je samozřejmě lidské oko. Dá se říct, že je rychlejší, protože vám odpadají samozřejmě ty přípravné práce pomocí geodetů, pomocí lidí, takový ty pomalé technologie, co se dřív používaly, vytyčování svahu. Vyzkoušeli jsme si tady i kanalizaci pomocí 3D vytyčování a řízení vlastně podélního a příčního sklonu. Takže tady na té stavbě opravdu je vyzkoušeno všechno, co vlastně moderní technologie může používat a umožňuje používat.